Sedm královských pečetí. Úvod. V písmu nenajdeme místo, o něž bychom mohli opřít začátek a sled. Chronologii. Lámání pečetí v nebi. Indicí nám však mohou být znamení na nebi. Vycházejme z předpokladu, že pán rozlomil první pečeť v roce, kdy začalo poslední pokolení lidstva a pučení fíkovníků. Potom by to ale znamenalo, že lámání sedmi pečetí odpočítává poslední dny světa. Ježíš se světu v evangeliu Jana sedmkrát představil jako Já jsem. Při těchto slovech odhaloval sedm tajemství toho, kým on je. Podobně i v nebi láme sedm pečetí knihy života a tím spouští všechny děje poslední generace lidstva. Dotknou se celé země i nebe. Sedm pečetí uzavírá tu část dějin lidstva, kdy negativní stav. Hřích a porušování duchovních zákonů. Zcela ovládl skutky lidstva. Zjevení Janovo 5.1 až 10 a v pravici toho, který sedí na trůnu, spatřil jsem knihu úplně popsanou, zapečetěnou sedmi pečetěmi. Tu jsem uviděl mocného anděla, který vyhlásil velikým hlasem. Kdo je hoden otevřít tu knihu a rozlomit její pečetě? Ale nikdo na nebi ani na zemi ani pod zemí nemohl tu knihu otevřít a podívat se do ní. Velmi jsem plakal, že se nenašel nikdo, kdo by byl hoden tu knihu otevřít a podívat se do ní. Ale jeden ze starců mi řekl, neplač. Hle, zvítězil lev z pokolení Judova, potomek Davidův, on otevře tu knihu sedmkrát zapečetěnou. V tom jsem spatřil, že uprostřed mezi trůnem a těmi čtyřmi bytostmi a starci stojí beránek, ten obětovaný, měl sedm rohů a sedm očí, což je sedmero duchů božích vyslaných do celého světa. Přistoupil k tomu, který sedí na trůnu a přijal knihu z jeho pravice. A když tu knihu uchopil, čtyři bytosti a 24 starců padlo na kolena před beránkem, každý měl loutnu a zlatou nádobu naplněnou vůní kadidla, což jsou modlitby božího lidu. A zpívali novou píseň. Jsi hoden přijmout tu knihu a rozlomit její pečetě, protože jsi byl obětován, svou krví si vykoupil lidi ze všech kmenů, jazyků, národů a ras a učinil je královským kněžstvem našeho Boha a ujmou se vlády nad zemí. Pán Ježíš Kristus je v celém multivesmíru jediný. A je to logické. Kdo je hoden otevřít sedm pečetí knihy života? Když to Jan uviděl, velmi plakal. Na malý okamžik totiž zakusil za celé lidstvo tu obrovskou beznaděj, co by bylo, pokud by Ježíš Kristus nepřišel a nezvítězil jako beránek boží na kříži. Byli bychom navždy ztraceni. Nenašel se nikdo, kdo by byl tak spravedlivý, aby mohl zaplatit cenu za lidský příběh a zachránit život každého z nás z negativního stavu pro věčnost. Očistit člověka od hříchu. Negativního stavu. Vzít jej na sebe a navěky vymazat. Eliminovat jeho vliv a vinu. To všechno nemohl vykonat nikdo, pouze jediný v celém multivesmíru, beránek boží rovná se Ježíš Kristus. Nyní pán Ježíš Kristus. Jan 1.29. druhého dne spatřil Jan Ježíše, jak jde k němu, a řekl, hle, beránek boží, který snímá hřích světa. Pokud by nás někde v přírodě obklíčil velký požár, máme jedinou šanci na přežití. Vypálit kolem sebe místo o průměru alespoň 50 metrů. Až vypálené místo dohoří, postavit se do jeho středu. Oheň, který se potom přes nás přežene, nám neuškodí. Spálené místo už po druhé hořet nebude. A přesně to se stalo na Golgotě. Problém s šířícím se ohněm negativního stavu. Hříchem. Byl zastaven tam. Ježíš vzal na sebe naše viny a nedostatky pramenící z povahy negativního stavu. Tím byl položen základ pro jeho budoucí úplnou eliminaci. Nechal se přibít na kříž místo nás. Schořel a sám sebe zmařil. A pak nás postavil do středu spáleného kruhu. Do centra sebe sama, své oběti. Tato milost se přijímá pokáním a vírou. Slovy Ježíše Krista z Evangelia Jana 5.24 Amen, amen, pravím vám, kdo slyší mé slovo a věří tomu, který mě poslal, má život věčný a nepodléhá soudu, ale přešel již ze smrti. Rovná se mrtvého života negativního stavu. Do života. Pozitivního stavu čili nebes. Mnozí si myslí, že je zachrání pravidelné chození do kostela či členství v nějaké církvi. Ale to není pravda.
Žádná církev nemůže za nikoho vyřešit problém s negativním stavem, hříchem. Nebyla to církev, kdo umíral na kříži. Byl to Ježíš. On jediný je pro každého člověka cestou ke spáse, záchraně z negativního stavu. K Janovi přišel jeden ze starců a řekl mu, neplač, hle, zvítězil lev z pokolení Judova. Ježíš na kříži přimohl svět, aby zachránil každého, kdo v něho uvěří. Neumíral tam proto, že by byl neschopný a nemohl by se ubránit. Pokud by chtěl, měl po ruce 12 legií andělů. Matouš 26:50-56. On tam umíral proto, že nikdo v celém multivesmíru to udělat nemohl. Nikdo nebyl tak silný a čistý jako on. Nikdo nebyl tehdy hoden postavit se před nejvyššího Otce a ukázat místo člověka svou svatost a čisté probodnuté ruce bez jediné viny. Svět uznává tvrdou sílu, ale Ježíš Kristus právě tento silný svět přemohl svým ponížením a pokorou, což bylo mnohými v jeho době nepochopeno. Byl opovržený, zdrcený a opuštěný, aby nás zachránil pro věčnost. Takovým činem ten nejmocnější, který kdy chodil po této zemi, zaplatil tu nejvyšší cenu, aby položil základ řešení problému s šířícím se ohněm negativního stavu, aby nám získal věčný život v pozitivním stavu nebes. Jan 16:33 Ve světě máte soužení, ale vzchopte se, já jsem přemohl svět. Zjevení Janovo 6:2 Tu jsem viděl, jak beránek rozlomil první ze sedmi pečetí a slyšel jsem, jak jedna z těch čtyř bytostí řekla hromovým hlasem. Pojď, a hle, bílý kůň a na něm jezdec s lukem, byl mu dán věnec dobyvatele, aby vyjel a dobýval. Věnec, koruna, na jezdcově hlavě ukazuje na právo a vládu. Na bílém koni sedí někdo, kdo bude vládnout. Kdo je to? Demaskuje ho, čím bojuje. Luk je tichá, ovšem zákeřná zbraň. Přicházejí vlády, které budou pod rouškou takzvané politické korektnosti vypadat velmi spravedlivě, ale ve skutečnosti budou z božího pohledu směrovat k uvolnění hříchu, podporovat rozvoj negativního stavu. Nikdy předtím nedostal hřích negativní stav takovou ochranu pod zástěrkou legitimního práva a politické korektnosti. Kázání o hříchu a jeho důsledcích bude nelegální, aby nebyla potlačována lidská práva. Ve školách se zakážou Bible a modlitby. A nejen to. Aby to neurazilo jisté náboženské menšiny. V případě Evropy vesměs ty muslimské. Pod maskou tolerance a politické korektnosti degradují Boha nebes na jednu úroveň s modlami. Skutečná svoboda a boží právo přijedou taktéž na bílém koni. Ale ten, kdo na něm bude sedět, nebude mít luk, ale ostrý meč ve svých ústech, boží slovo. Jeho jméno je věrný a pravý, král králů a pán pánů. Je to pán Ježíš Kristus. Zjevení Janovo 19:11 A viděl jsem nebesa otevřená, a hle, bílý kůň, a na něm seděl ten, který má jméno věrný a pravý, neboť soudí a bojuje spravedlivě. Jeho oči plamen ohně a na hlavě množství královských korun, jeho jméno je napsáno a nezná je nikdo než on sám. Má na sobě plášť zbrocený krví a jeho jméno je slovo Boží. Za ním nebeská vojska na bílých koních, oblečená do bělostného čistého kmentu. Z jeho úst vychází ostrý meč, slovo Boží. Aby jim pobíjel národy, bude je pást železnou berlou. Na plášti a na boku má napsáno jméno král králů a pán pánů, pučí fíkovník a ostatní stromy. Hned první znamení na nebi je v souladu se znamením na zemi a písmem. V jeho ústředním eschatologickém proroctví se píše o pučícím fíkovníku. Lukáš 21:29-30 Podívejte se na fíkovník i ostatní stromy. Když vidíte, že již vypučeli, sami víte, že léto je blízko. Fíkovníkem je v tomto kontextu míněn Izrael a ostatní stromy jsou ostatní národy země. 29. listopadu 1947 rozhodlo Valné shromáždění Organizace spojených národů o založení státu Izrael v Palestině. O pět měsíců později, 14. května 1948, přečetl David Ben-Gurion v Tel Avivu deklaraci nezávislosti. Pro zopakování. Založením státu Izrael byl zasazen fíkovník, ale pučet začal až o 40 let později.
Rozlomením první pečetě v nebi se začíná odpočítávat čas posledního pokolení světa. Fíkovník začal pučet. Následné události ve světě. V roce 1988 se rozpadla říše Sovětského svazu. Trvala přesně 70 let. Pokud vidíme pučet fíkovník i ostatní stromy, víme, že je blízko léto. Po roce 1988 nastává největší přesun Židů od doby izraelského exodu z Egypta. Více než 1,5 milionů Hebrejů získává povolení Kremlu opustit Sovětský svaz a přestěhovat se do Izraele. Plní se tak do písmene slovo z Jeremiáše 3:18, ve o něch dnech se dům judský s domem izraelským vydají společně na cestu ze země na severu do země, kterou jsem dal do dědictví jejich otcům. Kolmice z Jeruzaléma na sever protíná Moskvu. Zemí severu je Rusko. Bývalý Sovětský svaz. Zasazený Izrael už začíná pučet a spolu s ním i mnohé národy. Získávají nezávislost na tehdejším Sovětském svazu. Ve východní Evropě probíhá mocenský přechod od komunismu k demokracii. Bez ohledu na to, co si o ní, její kvalitě a efektivitě kdokoliv myslí. Datum rozlomení první pečeti byl 18. března 1988. Toto datum má rovněž co dočinění se změnou přirozenosti Nejvyššího, který se stal Pánem Ježíšem Kristem, o kterém autor knihy nemohl vědět. Změna přirozenosti Nejvyššího, rozlomení první královské pečeti a následný pád východního bloku a komunismu se sebou souvztaží. Je to fakt, který, pokud pochopíte tyto souvislosti, je zcela evidentní. Pokud si tedy uvědomíme, co všechno proběhlo začátkem léta 1988. V tomto roce se navíc mimo jiné píše hlavní dávka nového zjevení Pána Ježíše Krista. Musíme uznat, že nic z toho nebylo v lidské moci. A pokud přeci jen něco ano, tak ne takhle synchronně. Začalo to revolucí v gdaňských Loděnicích v Polsku. Během několika měsíců byla zlomena moc komunismu v celém regionu východní Evropy. Mocenské struktury, které ovládaly chod celého východního bloku, v okamžiku ztratily všechnu svou sílu. Slovo z Jeremiáše 3:18 svědčí o tom, že přicházejí poslední dny světa. To kvůli tomu, co je řečeno předtím ve verši Jeremiáš 3:17, onen čas nazvou Jeruzalém trůnem Páně a shromáždí se v něm ke jménu Páně v Jeruzalémě všechny pro národy a nikdy už nebudou žít podle svého zarputilého a zlého srdce. Je zde řeč o novém Jeruzalému a nové zemi, o novém věku lidstva pod vládou Pána Ježíše Krista. Ale ve verši 18 je řečeno, v oněch dnech se dům judský s domem izraelským vydají společně na cestu ze země na severu do země, kterou jsem dal do dědictví jejich otcům. V oněch dnech. Do jednoho období je zde spojen návrat Židů ze země severu, Sovětského svazu, nyní Ruska, s příchodem království Pána Ježíše Krista. 9.11.1989 padla berlínská zeď a s ní komunistická éra ve východní Evropě. Zároveň jsme po tomto roce byli svědky rozmachu evangelizace. 21.1989 se stal George Bush 41. prezidentem Spojených států amerických. O rok později se s Gorbačovem dohodl na uvolnění ruského obchodu s podmínkou, že vláda Sovětského svazu umožní návrat Židů do Izraele. Začal druhý největší exodus v dějinách Izraele. Až tehdy začal fíkovník skutečně pučet. 15.3.1990 byl Michail Gorbačov zvolen prezidentem Sovětského svazu. Po pádu berlínské zdi oba státníci společně vyhlásili. Začíná nová éra lidstva. My však z pohledu znamení víme, začínají poslední dny našeho světa. Pamatujte, že Pán Ježíš Kristus je absolutní a může si použít kohokoliv a cokoliv ke splnění svých vyšších plánů. I politické loutky negativního stavu. Význam událostí roku 1989 v kontextu záležitostí změny přirozenosti Nejvyššího. Změna přirozenosti Nejvyššího v Pána Ježíše Krista. Roku 1987 našeho času byla zcela revoluční záležitostí, která nepřinesla změny a neotřásla pouze okrajově událostmi na planetě Zeminule. Následné uvolnění a pád takzvaného východního bloku.
ale znamenala obrovské změny, uvolnění, radost a posun ve vnímání Boha na všech úrovních stvoření nebeských, chcete-li andělských, společností, co jich po celém multivesmíru je. Více se o této revoluční změně dozvíte například ve 2. kapitole Nového zjevení Pána Ježíše Krista.